Korťa, jaká byla jízda? Už se... No tak... Ano, vedení přibírá Janča, zkušená. Pionýrka, ano. A už dojela. Došel motor. Kortička měla menší nehodu, ano. Vypadá jak vozíčkářek na pochod. Vypadá jak podřízená na výletě. Veďte mě na jazdí. Ano, tady paní Kočilejko. Vypadá jak podřízená. Dělej jediště. Bum. Ano, a duš. A krásná otočka a jedem, prčíme! Ježiš, hej, pardon, jsem do záběru. Tak už to bude dvě. Ano. Ano, nový motor a jede se. Kotička má z toho druhé Vánoce. Vypadá to, že došel benzín. Zabila to. A dneska už jen vás chtěla svízat, bohužel to nevyšlo. Dělej. Kotička nám mutuje do oranžucha. A to je Vítka hodky růžové, ano, jsme s Vítkama půbec tak. Dělej. Počkej, koudy. Postrčí na plný plyn, až pedál k zemi, koudy. A dojíždí do garáže a už je vevnitř. Bez nehody. Jen párkrát se rozbil motor.